Na hudbu Johna Williamse ze Hvězdných válek nastoupili mladí bojovníci, nová generace Gymnázia Prahy 9. Prima A s profesorkou Ivou Mazurovou v čele a Prima B s Renatou Šedivou. Váš potlesk si jistě zaslouží. A potlesk si zaslouží také zástupkyně ředitele, paní profesorka Marie Štěpánková a paní profesorka Zuzana Suchomelová. Obě dámy právě přicházejí. A následovat bude to, na co všichni čekáte, stužkování mladých studentů. Těch, co nastoupili do Primy v září loňského roku, v době, kdy škola oslavila 20. výročí svého založení. Paní zástupkyně teď budou stužkovat všechny studenty a třídní profesorky předávají svým žákům květiny a pamětní medaile. Medaile s Janem Amosem Komenským. Dostávají medaile s Janem Amosem Komenským, který je vyvedený jako mladí a má místo nosu klamský nos, takže je to možná i taková symbolika zajímavá a hezká, protože na konci studia dostanou plakety s opravdovým Janem Amosem Komenským. Ale budou do toho muset dorůst. Na jejich maturitních ples ještě 7 let počkáte.